Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alice Nellis. Alice Nellis už u nás byla hostem, ale před mnoha lety filmová režisérka, divadelní režisérka a teď je operní režisérka, už delší dobu operní režisérka. Ale já to vždycky trošku závidím těm režisérům, co režírují operu, protože opera je něco pompézního vlastně. No, jak kdy? Není? Tak mě já myslím, přijde. Jak která. Je to krásný. Asi bych to nedělala, kdyby se mi to nelíbilo. No. Ale když jim to závidíte, tak... Ne, já závidím někomu, že vlastně... Nebráníme toho, vám. Že, ne, že u toho může být, no tak já tam celkem nemám co pohledávat, že? A tam můžu si koupit lístek. Ale a co vy máte teď? Budete mít premiéru? Mozarta, že jo? No, pozejtří, ale není to jako Mozart, že by to napsal. To je, já jsem trošku škemrala, jako že bych už chtěla, oni vždycky si vymyslí něco moderního. No. Tak jsem škemrala, že bych chtěla jako nějakou klasiku, nějakého Mozarta. A oni mě zase jako překulišili a přinesli mi. Je to v Národním divadle, že jo? Je to v Národním divadle, ve Stavovském divadle. Tam mě pustili, protože je tam téma Mozart, ale není to Mozartova opera, ale je to jsou to dvě opery a o Mozartovi. O Mozartovi. Jo, takže to zase obešli trochu to moje přání. No já vím, tak oni mají trendy taky dělat něco moderního. A... No a na mě to vždycky vyjde. Jo, no tak ale zase... Třeba se tudy dostanu pak už k tomu opravdovému Mozartovi, ale tohle je krásná muzika. Jako, není Mozart to úplně... je možný, že ho zakážou. Jo. No, psal ty sprostý dopisy. No a sprostý hádanky. A sprostý hádanky a to v rámci politické korektnosti. Teď košel Jackson a Mozart půjde brzy po něm. Takže nejenom mít to, ale on tut. No, bude taky Mozartů, no. Ale to není tu, to je korektnost, protože psal prasárny. Ale tady máme toho Mozarta vašeho, že jo? No, ale... to není on. Ne? To je taková jako zvláštní věc. Protože teďka se vlastně dělá taková série plagátů, takových záhadných plagátů. On teda vypadá ten člověk záhadně. Ano, je to téměř správný kostým, je to správná paruka, ale tu paruku na sobě bude mít Běta Poláčková, která hraje Mozarta. Jo, to je takhle avantgardní, že ona hraje Mozarta. No není to avantgardní, to si vymysleli úplně nezávisle jo, na takhle, sobě ono, to je... oba skladatelé. Jo, to jsou dvě opery, v obou je hlavní role Mozart a v obě jsou kalhotkový role. V opeře tam je to dost normální, tady to přešupačování. Jo. Ale to možná půjde. Je to taky z důvodu, aby to nebylo líto, že vlastně se na plakátu jenom jeden z mnoha lidí, co tam vystupují. Tak teď vlastně na plakátech Národního divadla jsou zajímaví lidé, ale ty tam neuvidíte. Čili to je zajímavý, neznámý člověk, který ale... Možná někomu známý. Jo, někdo... Já jsem dokonce chvilku nevěděl, jestli to je muž nebo žena. Hned jsem to si je, ano, a tam už jsme to směřovali k a tomu... A hned jsem si říkal, to je fluid. No... Gender fluid, to znamená pohyblivé pohlaví. Tak já myslím, že byl docela jako... No, věřím, že měl jasno, ale... Ne, že to je možná ta message, jak ano, se dneska ale říká. Ale myslím si, že právě vzhledem k tomu, že jsme věděli, že to pak bude hrát ta Běta... Tak jste schválně udělali takovou... Tak jsme chtěli takovejhle jakoby portrét, který nepřepadne ani na jednu stranu. No ale stejně, Alice, jednu věc nevím. Tak u činohry to znám, tam se zkouší texty a tak dále. No a teďka u té opery... Za to, jak zpívají, je zodpovědný korepetitor a dirigent potom, že taky trochu oni. A oni. No a jak to máte vy, když se tam dirigent nebo korepetitor dohadujou, tak vy na to jenom koukáte? Oni už vlastně před začátkem mého zkoušení, než já se tam dostanu, tak korepetují. Jo, takže oni si to už hudebně jako zkouší, snaží se i část zvládnout nazpaměť, což je většinou hrozný, protože většina těch oper je v dost cizích jazycích. Tadle je anglicky, jo, tak tam aspoň je to jazyk, který mnozí z nich tak jako ovládají, ale já když tam přijdu, tak oni už hudebně jsou dost daleko. Aha. A pak si začneme tu operu teprve se říkat tak, proč tyhle dělá tohle. Je to podobný trošku jako činohra, ale ty emoce už jsou natolik daný tou hudbou, že tam si to člověk úplně nenamyslí. A může vám říct třeba dirigent tohle, mi tu nedělejte? Může, ale já jsem měla zatím teda štěstí na dirigenty, kteří jako vlastně to nedělali. Jo, pochopili, že kdyby jsme si tam postavili takhle ty interprety na forbínu a aby se jim teda nádherně sice zpívalo, bylo, tak je to spíš koncertní provedení. A já jsem měla dosud štěstí na dost odvážné dirigenty. No a tak Národní divadlo je s váma spokojený, že jo?
No tak to je otázka, to on se to uvidí třeba teď ve čtvrtek. No ne, ale tak tohle už je několikátá opera, že jo? Třetí. Třetí, no. No a co Čino hrá, co film? Co Čino, no tak ty teď spali. Ty teď protože spali, jsem byla tady se zpěvákama. Ne, já se teď dlouhodobě zabývám takovým úplně neveselým, ale myslím, že zajímavým tématem. Podle píšu film podle knihy Kateřiny Tučkové Vyhnání Gertyšny. Jo, to je ohromná knížka. A je ohromná a je i ohromná jako objemem. A samozřejmě vytvořit z toho film není úplně jednoduchý úkol. A ještě těžší mi přijde to, že mně se ta kniha, je to téma jako vyhnání Němců. V tomto případě konkrétně jsou to brněnské pochody smrti a vlastně toho, co pak následovalo až po nějakou omluvu politickou. A to téma je strašně těžký. Jo. A já zase, když už o něčem mám psát film nebo dělat, tak nechci, aby jsme jenom řekli, jak je to hrozný. Jo. Takže to nejtěžší v tom, je i v tomhle tématu najít nějakou naději. No. Něco, no. Ale tak to samozřejmě je nadlouho. No tak, ale vy jste vytížená hodně, takže u vás, že byste si dala chvilku trošku pracovní přestávku třeba na přípravu filmu, by neškodilo, ne? To je, ale tak jako příprava filmu není moc pracovní přestávka. Ne, taková jako, ne, ale že si to děláte sama, ten čas ano, si můžete organizovat. Ano, je to, že si to člověk plánuje, ale zas na druhou stranu tenhle čas, který je takhle hodně jako vláčný, je pak trošku složitý ukočírovat, takže já mezi tím docela jsem ráda, jako když se něco mezi to dostane někde, kde jako je ten rozvrh na chvíli že zase že vám nastaví nějaký řád. No a tak, a jak to zvládáte potom v rámci rodiny a rodiny no, právě tam, jako když si připravuju v hlavě film, tak to na mě není vidět. Ne. Jo, takže doma mají pocit, že nic neděláte. No, tak já vypadám, že vlastně moc nic nedělám. Že tam jako, a to je mi pitomý si tam jako sednout a připravovat si takový film. A ono to fakt takhle vypadá, že jako sedíte a přemýšlíte. Takže těch chvil, kdy to takhle dopadne, je málo. A proto já vlastně, když jsou ty rozvrhy, kdy někam musím odejít, jako ráno jdu do práce, tak jsou tam ty chvíle, kdy sedím ve vlaku, kdy třeba mám obědovou pauzu a tam se z toho filmu připraví většinou o dost víc, než kdybych si sedla jen tak doma. No ale vy na spoustě nebo komukoliv si sedla. No, tak někdy dělám. No právě, jako že tam jako vlastně můžu dělat, že sedím v kavárně, pracuju. Víš, tak, jestli si to chcete říct, tak já můžu vypadnout. Ne, mně to přišlo na chvíli takový ne, neslušný to, ne, mít ne, dámu. To je, já jenom mě přišlo neslušný tady dřepět. Jako. Ale ona tady říkám, taky dřepí. Ne, já jsem si říkal, oni si chtějí povídat a já tady budu. Jako. Je teda zaujímul ten termín snaží toho času. A nebo že bychom si chtěli dát ledovku spolu někam. No ne, dáma se nudí, tak musím nějak. Ne, já se omluvám. Ne, já nic proti tomu, jenom, že jsem si říkal, tak proč bych jim tady dělal prudiče a asi půjdu někam stranou. Jako si, zaujalo mě, tak jak jste se poslouchejte jenom tak pořád. Ne, dobrý, ale zaujalo mě, jak najednou k sobě máte blízko tady. Prknu a opera najednou. Za chvíli budeme ještě blíž, jsem slyšela. No. Už jste si to domlouvali tady. Ne, ale tak je to pozoruhodný, jak jste se hned tak blesku rychle, jak si dostali do takový skrumáže konverzační. To taky, to je takový talent, řekl bych spíš dámský než mužský. Že by to hned to vypadalo, že se znáte 20 let. Jo, no, že to říkáte zrovna vy. Já jsem v tom osamocený, já tady kecat musím, že? No, ale jak v obě to hned vypadalo, že jsem tady jedinej cizí. No, ale vy spolupracujete i s manželem, že jo? Ano. Prosím vás, to taky je někdy náročný, ne? Je, ale on dělá hrozně dobře to, co dělá, v tomto případě scenografii a často kameru a projekce do těch projektů, takže to je ten prapůvodní důvod. No o tom nepochybuju, ale že někdy to je trošku jako komplikace, protože se to přenese domů některý pracovní nějaký problémy. Můj muž málo mluví. Chudák, a jak se mu to stalo? Co mu je? To přišlo ještě přede mnou. On je nemluvnej, jo. Je nemluvnej, takže on a umí mluvit, ale bezvadně, jo, no, pak jsou ty pak chvíle. Když pak mluví, tak je to dobrý, no, jo. No, ale ne, ale takže tím on to tam moc netahá.
On většinou tu práci jako si... Práci. No, jako no. Že oni nemluví, většinou si zaleze někam do dílny a tam si ji rovnou dělá, což zase mě až tak... Jako... Takhle, já dílnu nemám. No. Já do dílny ani nechodím, jednak ji nemám a jednak nevím, co bych tam dělal. Ale mohl bych vám vyprávět o dílnách. No. Jaký dílny jsem viděl, co jsem o dílnách slyšel, co prej se dělo v dílnách, jak já měl dílny ve škole, to byl no předmět. Ano, ano, vydávali jste taky ty držáky na ubrousky, tam si pamatuju, to byl... Ne, já jsem dělal, háčky na šaty, no. My, držáky na ubrousky. Já jsem ho dělal z vlastní iniciativy. Protože on mě řekl, že mi dá trojku. Takže jako navíc. On mi řekl polohlasně, že jsem kripl. Ah. Já mu chtěl dokázat, že se hodně seknu. Přinesem výrobek, který on tvrdil, že to potvrzuje. Ale to je jedno. Ale tak to máte dobrý, že jste takový protipolný. Vy jste doma mluvná, ne? Já jsem doma mluvná, ale jemu to moc nevadí. Snad. Nevadí, že vás nechává mluvit. Takže já pak si třeba o té práci mluvím a mám pocit, že jemu to jde tak jako už trošku kolem uší. On umí strašně dobře usnout. Já to hrozně obdivuju, že já přijdu domů. Takhle, hned jak začnete mluvit, usne? Je to někde, ty dva body se potkávají. Ale ne, že já samozřejmě přijdu domů, když oni mi denně zpívají tam, ano. Tak zpívají pak většinou téměř do 3, do 4 do rána, i když už nechci. Jo. Ano, a on má tu schopnost, že i když tam je taky a taky mu zpívají, tak on prostě přijde, lehne a říká, tak na to nemysli. Ano, to je dobrý pokyn. No, ale on to umí, tuhle jako zásadnou věc, kterou já mu teda ze srdce závidím. Takže mu řekne, tak na to nemysli a usne. Já na to myslím, chvíle mám mu o tom něco povědět, ale mu to nevadí. Nevadí, no, protože spí. On spí. Ale tak jste samozřejmě subtilnější, tak jste plnější toho dojmu a on si s tím umí tak jako myslíte, racionální. Myslíte, že je to v tom těle, jo? Myslím si, že tam je určitá dispozice, protože když máte oba to samý, a taky jste jaksi náchylnější k té nespavosti asi, no, být taková citlivější, zatímco on, když si lehne. Podívejte, já když si cokoliv odevřu ke čtení, tak usnu kdekoliv. Jo. Tak vám teda asi nemluvím. Ale mě řekla tady paní doktorka, že to mám z dětství, že to je rituál, jako chrastítko, když bylo. A že si to táhnu pořád. Jako. A chrastítka doma nemáme, tak si beru. A kdyby mě Ivanka zachrastila, tak já ne. No. To vám taky závidím. No, ale no tak připadáte si někdy taková osamocená, když on spí a vy jste plná ty emoce ještě. Ano, já bych byla ráda, kdyby už byli pak sticha. Kdyby byli sticha. No, jo, ty to zpívají. Co vám zpívají v hlavě, ne. Jako. V tom je ta opera fakt horší než ta činohra. Jo. Ty texty mi tam nejedou. Aha. Ale ty písně jsou strašně chytlavý. Slyšíte každý den stejný. Aha, to mě nenapadlo. No, to je mnohem chytlavější a vždycky to dojíždí tak třeba 3 neděle po premiéře. Ale máte pravdu. Máte pravdu u nás, když Ivanka zkoušela, to je tvář, má známý hlas, tak my jsme si chtěli s Jáchymem najmout garsonku někde. Máte pravdu. No. To zůstane, to se vám taky tam vryje. Taky vám zbývala, co? Vám udělá z hlavy magneťák. No. A teď si vemte, že toho máte no jako jo, to máte pravdu. Těch minut. No to je strašný. Teď mě to došlo, to je peklo. No to je. Já bych operu nevěděl, já bych to nemohl dělat možná. Jak jste říkal, že závidíte. Ne, protože... Oni naštěstí zpívají jako krásně, že kdyby jsem nebyla tak unavená, je to docela příjemný, jako si to poslechnout ještě. No a pak, když je to v těch kostýmech a s orchestrem a pak ty kytky na premiéře, že oni jsou zavalený. Kvůli něm to děláme, kvůli těm kytkám. To je jako super pohřeb, to vypadá. Takže to je, ale je to taková okázalá můza, krásná, že jo. Ale já taky to mám, protože vím, že mě je úplně vzdálená. Ale tohle to, že by mě to zpívalo v hlavě, to mě nedošlo. No a takže vy máte, Alice, vy máte teďko premiéru. Kdy? Pozejtří. Jste nervózní? Teď už jsem spíš unavená. Jo. Ale ne, tak jako jsem nervózní v tom, že poprvé je to v kontaktu s lidma a teprve teď se ověří vlastně, jestli to bude takový jako jednostranný, anebo se z toho stane nějaký jako dialog. Jo, ale tak už víme asi trošku, co jsme nacvičili. Já myslím, že to je dobrý. Alice Nelis!